Nový Zéland, zemi horských papoušků. Den 92. 28. prosince 2022. Odlet. Podle očekávání jsem ani dnes moc nespal. Vedro a jak zvenčí, tak i z jiných pokojů při časných odjezdech ubytovaných. V šest jsem šel na autobusák na předem rezervovaný a zaplacený SkyDrive, nebo letišní autobus za 17 dolarů, byl tam nějaký pán ze společnosti Richies, která tyhle busy provozuje, a nabízel, jestli chci jet busem. Bylo asi 6.10, rezervaci jsem měl na bus 6.30, jezdí po půl hodině. Po mém souhlasu stopil právě odjíždějící patrák, zřejmě opožděný předchozí bus, naložil mě a ještě jednu spolucestující a jako jediní pasažéři jsme odjeli na letiště. Nikdo nechtěl ani vidět lístky, ani se neptal na naše jména. Takže jsem byl na letišti před sedmou, 4 hodiny před odletem. Pak už letištní klasika. Vše proběhlo dobře, akorát nemám palobní vstupenku pro let z Mnichova do Prahy. To může být ale tím, že ještě není 24 hodin do odletu. Zbylých 9 dolarů jsem utratil za kafe a sušenku a jsem bez novozelandských peněz. Teď už jen čekám, loučím se v sms -kách s lidmi z Nového Zélandu a baštím. Nástup do letadla se o nějakých 40 minut opozdil, odlet taky, ale odstartovali jsme. Asi Boeing 777. Sedím u okýnka a chce se mi čůrat už od nástupu. Tak to bude krušných 10 hodin. Ale ne. Využil jsem situace, kdy se zvedla dáma vedle mě a šel jsem taky. A jednou mi to za celou cestu stačilo. Až do půlky Austrálie skrony byly mraky, takže jsem tentokrát sledoval krajinu pod náma. Přeletili jsme tenhle kontinent od východu na západ v jeho severní části, někde nad Brisbane a pak směrem k Darwinu. Později nad oceánem spíš mraky, ale ukázal se například východní Timor, kousek Klomboku, Kalimantan a letěli jsme nad pobřežím. Jídlo dobrý, dostali jsme oběd a večeři. K se měl hovězí ragu, pokaždý na trochu jiný způsob. Vegetariánská večeře jedný letušce zřejmě přebyla, tak se ptala, jestli si ji nedám taky. Že by slyšela, jak mě kručí břiše? No jasně, že jo. Tak se měl štěkary s rýží a černým sezamem a pak už jsme přistávali v Singapuru. Někdy v pět odpoledne místního času. Oproti Novému Zelandu jsme si posunuli hodinky o pět hodin zpět. Je tu vedro a dost dusno. Vysoká vlhkost vzduchu, teplota asi 28 stupňů Celzia. Prošel jsem si znovu terminál 3 a hledal bazén, který by tu měl být. Místo toho našel několik různých zahrad. S kaktusy, palmami, vodními rostlinami, motýlí dům, ale bazén ne. Tak jsem rychle vláčkem popel na terminál 1 a tam vedle hotelu pro transfery bazén objevil. Je ovšem mělký a malý a vstupný asi 27 dolarů taky nic moc. Nicméně jsem se aspoň pořádně osprchoval. Hoďku pobyl ve výřivce i bazénku a pak si ještě nějaký čas položil na lehátku u bazénu. Po sedmý večer se setmělo, ale je pořád asi 25 stupňů. Čekám na let do Mnichova s odletem až po půlnoci. Ještě se málem vlezl na jiný let. Nečekal jsem, že ze Singapuru letí dvě letadla do Mnichova v rozmezí půl hodiny. Až za bezpečnostní kontrolu u brány jsem si všiml, že nesouhlasí číslo letu a také, že provozuje Lufthansa, zatímco já mám letět se Singapore Airlines. Tak jsem se u přepážky radši přeptal. k vedlejší bráně na let do Londýna. Ten ale taky provozuje Singapore Airlines, takže mi aspoň zjistili číslo odletové brány a naštěstí to byla hned ta vedlejší. Jen odlet o půl hodky později na letišti Singapur je totiž vždy několik odletových bran pohromadě a prochází se k ním přes klasickou bezpečnostní kontrolu.